Takže ahoj přátelé, kamarádi, kapitáni, admirálové, co nás dneska čeká? Dneska si uděláme lehký, rychlý preview na novou americkou bitevní loď 9. týru Massachusetts. S tím, že v tuhletu chvíli natočím pouze video, který se týká představení té lodi, něco si povíme o té lodi a bitvy můžete očekávat ve streamu v přímém přenosu 14. Takže hned uvidíte i jak ta loď vlastně funguje, co se týče bitev. Takže pojďme na to. Jedná se o předchůdce třídy Iowa, vymyšlená koncept realizace v roce 1938, s tím, že i její děla jsou z roku 1938. Je vybavena 6 kanony ráže 457 mm s maximálním dostřelem 20 km. V tuhle tu chvíli ani není k dispozici modul na zlepšení dostřelu. To znamená, že tady máme maximálně, že si můžeme snížit jednou rozptyl a v tuhle tu chvíli... Jo, tak je tam plus 16, pardon, to jsem si nevšiml. Takže je možnost prodloužit o 16%, ale já mám tu loď nastavenou prostě na sekundární baterie, takže hned vysvětlím i proč. Omlouvám se, já měl za to, že tam ten modul není a asi se tam přidal. S tím, že tahle loď v základu bude mít dostřel sekundárních baterií 7,5 km, což je dostřel německých bitevních lodí. Vybavená bude 5 věžemi, ráže 127 mm s celkovým dostřelem, když to nastavíte, na 11,3 km. Jak vidíte, ta kadence střelby je 3 vteřiny, takže to bude poměrně kulomet. Maximální poškození těma héčkama, ale u těch sekundárek to není tak důležitý, je 1800 HPček, ale co je důležitý, tak pokud tam použijete IHFka u kapitána, tak prostřelíte pancíř až 27 mm, což znamená, že křižníky a nástavby bitevních lodí trpět v zásadě budou. Takže nastavení kapitána. Jak jsem říkal, já ho mám postavenýho vyloženě na sekundárky v tuhle tu chvíli, takže opravdu tam u něj zkouším ty sekundární baterie. Takže klasická sestava pro sekundární baterie, nepoužil jsem základní střelecký výcvik, místo toho jsem dal superintendanta, následně taky vysvětlím, proč superintendanta a ne ještě snížení toho reloadu vlastně těch sekundárních baterií. Protože pokud bych použil tenhle ten skill, tak to dostanu na 2,7 vteřiny a to už si myslím v zásadě nebude víceméně poznat. To je lepší tam dát ten čtyřkovej dostřel ruční řízení z palby, aby vám ty kanony střílely přesnější. To znamená, že méně střel, ale určitě víc zásahů. Takže podíváme se ještě i na moduly, jak jsou na té lodi postavení. Takže moduly na té lodi máme postavený tímhle způsobem. Tady jsem právě využil dobu nabíjení sekundárních baterií, ten nejdražší modul minus 20%, tím jsem se dostal až na ty 3 vteřiny. Samozřejmě úprava maskovacího systému 1, proč? Ani mi tak nejde o to, jestli se ta loď bude o 10% míň nebo dřív odhalovat, ale spíš o ten rozptyl granátů dalších 5%. Minus 15% hašení záplavy, podpora dostřelu sekundárních baterií, proto jsem až na 11,3. Zase snížení rizika záplavy požárů a podpora těch sekundárních baterií. To znamená, aby ty sekundární baterie opravdu jakoby hodně vydržely a nepřicházeli jste o ně takovým způsobem. Teď se dostaneme k tomu, proč jsem zvolil superintendanta. Tak je to v zásadě proto, že samozřejmě pak je 5 oprav, když se to zkombinuje s vlajkou, abyste měli plus 20% oprav HPček navíc, tak zásadní věc, ale pozor, pokud použijete i prémiový opravy, jak prémiový modul na opravy, tak se vám ten modul vlastně každých 40 vteřin můžete opravovat znova, což je poměrně vysoká rychlost toho, kdy můžete znova začít opravovat. Zase třeba pokud to porovnáme s Iovou, tak i když tady je například prémiový, tak až za 80 vteřin i ten prémiový. Takže je tam poloviční rozdíl, co se týče toho, jakým způsobem nebo jak rychle budete vlastně tu Georgii opravovat. Což je pro ní, myslím si, poměrně velká výhoda, protože s dostřelem 20 km musíte dost blízko, řekněme, i těm nepřátelským lodím, takže tam ty opravy budou docela důležitý. A proto v zásadě tam mám i nával adrenalínu, protože se toho bude dát hodně opravit, to znamená, že se bude dostatečně i zvyšovat rychlost střelby těch kanonů. I když ty 457 mají 26 vteřin, což je poměrně rychlý, maximální damage 6450, u héček je to 15750, zase prorazej 100 mm, pokud máte IHFka, je tam samozřejmě mám ty IHFka a to proto, protože jde o to, že vlastně mám IHF kvůli sekundárkám, takže se dej podpořit i tady. Vlastně podpoříte i tu průbojnost těch vašich hlavních baterií. Šance na zapálení 42%, což není úplně málo, ale pozor, nezapomeňte na to, máte jenom 6 děl
a když jedete špičkou, tak používáte jenom 4. Na to fakt pozor. Protiletadlová obrana. V zásadě dobrá 78 bodů, což je poměrně hodně, protože zase pokud porovnáme s například s Montanou, kde pak jí máme Montanu. Tady pokud porovnáte s Montanou, tak ta má v základu 84, je to desítková, ale takže to není zas tak velký rozdíl. To znamená, že ta Georgie se bude schopná taky poměrně slušně těm letadlům bránit. Zase s kombinací s těma opravama si myslím, že to bude poměrně zajímavý. Pojďme se podívat, jak je koncipovaný pancíř a všechny tyhle ty věci. Já vyhodím obšívku. Když se podíváš, tak Citadela je pod vodou, takže nebude úplně tak jako nejjednodušší tu Citadelu masakrovat. S tím, že ale zepředu není úplně pancéřovaná, ještě zhodíme tu horní, jo. Vidíte, že tam v zásadě to musí stejně jít přes 3 paluby a docela částečně tu Citadelu zepředu chrání i ty věže, které jsou poměrně silně pancéřované, protože tam zbývá pak malej prostor vlastně jak to skrz tu palubu do té citadely dostat. Takže pokud vám budou střílet napředek, by museli trefovat někde tady a muselo by to padat dostatečně kolmo, aby se to k citadele vlastně zepředu dostalo. Pár bitev jsem s ní už zkusil, ta loď není úplně nejhorší, vypadá poměrně slušně, ty sekundárky umějí nakládat poměrně taky slušně. Myslím si, že ta loď na to, že sice bude mít 6 děl, nebude úplně nejhorší. Další docela zajímavá věc u ní je, že na to, že má 457, tak pokud se podíváte, tak maximální rozptyl těch kanonů je 216 metrů. A zase pokud porovnáme třeba s devítkovou Ajovou, tak tam je ten rozptyl 293 metrů, takže skoro 100 metrový rozdíl, co se týče rozptylu, takže ta přesnost těch děl, ten soustřel je docela slušný, umí to dělat pěkný bombáci, ale i když to má 457, tak neočekávejte stejnou průraznost jako u Yamata, bude nižší, to znamená, že na ty špičky Yamata a tady těch lodí to nebude až tak efektivní, mlaďte hečkama, ať si to zaslouží, když se chce skovávat, tak ať dostane hečkama. To je základní věci, co se týče Georgie. 14. uvidíte první streamy, první vlastně streamování s tou lodí, takže uvidíte ji online bitvě. Proto teď k tomuhle videu nebudu přidávat bitvu, protože na streamu si na ní určitě můžeme všichni potom společně podívat. Takže já díky, že jste tuhle tu chvíli koukali, nebo že jste si to zapli a zatím čágo belo.